Zdravím vás tady u tradičního nedělního motivačního videa a schválně ho dneska točím tady pro denní Nutrend a je to vlastně s ohledem na okolnosti, které se staly tenhle týden. Tenhle týden se měl velice náročný, kromě toho, že trénuju, tvrdě makám, abych doručil to, co jsem vám slíbil, že v Bratislavě ukončím Ribona, tak jsem byl v neděli na Hradě. Setkal jsem se tenhle týden s obrovským šampionem, s Markem Tysonem. Mám do toho, včera jsem měl sparingy s Brazilcema, opravdu nabitej týden. K tomu nedělnímu setkání s politikama na Hradě, já jsem z toho měl obrovskou radost a docela mě mrzely některé takové komenty od lidí, že jsem je zklamal, že jsem tam neměl za Zemanem chodit a takové věci. Ty si myslím, že je špatně, já jsem tam, aby to bylo jasné, já jsem tam nešel z žádného politického důvodu. Šel jsem tam prostě proto, šel jsem tam jako sportovec a jako první MMA zápasník a šel jsem tam proto, že jsem slavil 100 let výročí vzniku republiky a to si myslím, že bychom měli slavit všichni a měli bychom být hrdí na to, že jsme Češi a nemít takovýhle řeči na pozici pana prezidenta, protože já jsem venku a já vidím, jak ta Evropa funguje a jak říkáte, co říkáte, tak si myslím, že jsme na tom oproti jiným zemím opravdu dobře. A znovu opakuju, šel jsem tam jako MMA zápasník a nešel jsem tam z žádných politických důvodů a nebudu se vyjadřovat k tomu, jestli paním Zemanovi, Drahošovi nebo nějakým jiným kandidátům. Opravdu jsem tam šel reprezentovat sport a slavit to, jak se České republice daří a myslím si, že se nám opravdu daří a měli bychom si to všichni uvědomit a být na to hrdý. Další hejty, který nemůžu vystát a vaděj mi, je když píšete na mém Facebooku nebo na mém Instagramu, že ten Nutrend, jaká to je sračka a že to propaguju jenom proto, že mě platí. A to mě opravdu uráží, protože já nejsem žádná, jak se říká, laciná dětka, která by se nechala platit a říkat něco, čemu by nevěřila. Tak právě proto chci dělat motivační video dneska v Nutrendu a vysvětlit vám, proč právě Nutrend a proč věřím tomu, co říkám. Fanoušci, kteří mě znají, kteří mě fandějí, tak vědějí, že se vás snažím motivovat do sportu i těmahle videama a vším, co dělám. A vždycky říkám, že suplementace je strašně důležitá, pokud makáte a dřete. Naše tělo na to není fyzicky připravené a ta suplementace je pro toho sportovce strašně moc. Speciálně pro mě, já jsem už do kulturistiky, já se tou suplementací strašně řídím a nedám na ní dopustit, prostě ta regenerace bez suplementace nebude existovat, pokud děláte nějaký sport vrcholově. Já ten sport vrcholově dělám a mám to štěstí, že jsem právě na vrcholu a na vzestupu. A díky tomu je u mě zájem, co se týče suplementů těch sponzorů. Takže Nutrend opravdu nebyl jediný, který mi tu spolupráci navrhoval. Byly to i zahraniční firmy, byly to i jiné české firmy, nebudu je tady jmenovat, ale těch nabídek jsem měl hodně. A já jsem si nevybral Nutrend, protože by mě platili víc a proto vám chci tvrdit něco, co není pravda. Já vždycky všem svým fanouškům se snažím pomoct a tvrdit jim něco, co opravdu funguje. Nutrend mi dokonce nedal ani nejvyšší finanční nabídku z těch sponzorů. Takže ani nemůžu říct, že jsem to udělal jen kvůli penězům. Udělal jsem to proto, že pokud chcete být v životě motivovaný, chcete něco dosáhnout v čemkoliv, ve sportu, v biznise, v osobním životě, tak se musíte obklopit týmem schopných a dobrých lidí, OK? A to nepodceňujte. I když si myslíte nebo budete tvrdit, že MMA je samostatný sport, já tomu nevěřím, to je kolektivní sport. Já kolem sebe mám obrovský tým sponzorů, teďka mě sponzoruje Dietrich, advokátní kancelář, právníků, kteří mě budou zajišťovat smlouvy a že dostanu do UFC a různé věci, co běžně člověk v životě potřebuje. Mám kolem sebe Plus Fitness, kterými zajišťují veškerou přípravu. Mám kolem sebe Harry Service, mám kolem sebe různé kosmetiky, mám Goldfingers, který se mě výborně stará. Těch sponzorů je strašně moc a ty mi pomáhají na té mojí cestě. A Nutrend mi na té cestě opravdu pomáhá, protože ty výrobky, které beru a které mám doporučuju a propaguju, tak opravdu fungují. Kdybych je sám nebral, tak bych vám to nikdy nedoporučoval. A proto mě opravdu uráží, když mi píšete na můj, pokud si to myslíte, tak mi to aspoň nepíšte na můj Instagram a na můj Facebook, že to jsou sračky. Opravdu to nejsou. Je to schválení nějakou českou humorou. Co v tom je?
co tam je napsané, tak to tam je. A je to tak správně. A ta, ten důvod, proč jsem si zvolil Nutrend, nebyl jenom v tom, že ty výrobky beru, že fungují, že mi maximálně vyhovují do přípravy. A i chuťově, tady máte obrovskou škálu různých příchutí, takže jestli vám nechutná čokoláda, máte banán a takovýhle věci, ale to je až ten bonus pro mě. Jeden z těch důvodů byl i, pokud to ten Nutrend haníte na tom Facebooku, jako jsem se setkal s tím v tomhletom týdnu a opravdu mě to hodně mrzí, tak si než něco takového plásnete a řeknete, že Vajde je lepší americký firmy a tohle, tak si něco zjistěte. Obrovský plus, a proč já jsem se právě pro ten rozhodnul, byl ten, že jsem na tu firmu šel a že jsem viděl, jak to dělají. Oproti některým americkým značkám, o kterých vy mluvíte, že jsou mnohem lepší, Nutrend si všechno vyrábí sám. A já se bavím od A do Z. Oni mají dokonce i svoji vlastní vodu, veškeré levý věci, tablety, všechno, co přijde do proteinu, všechno si vyrábějí v Nutrendu na výrobě sami. Já si dovolu tvrdit, že to je největší výrobna v Evropě. Takže oni opravdu mají pod kontrolou nejenom to, že to je kvalitní protein, oni mají pod kontrolou veškeré produkty, co se do toho dávají. A to je pro mě zase obrovský plus. Oni mají svoji vlastní vodu, svoji vlastní výrobu tablet, svoji vlastní výrobu tyčinek. Takže to mají všechno pod jednou střechou. A někdy se na to na internetu podívejte, nebo se zajdete do Olomouce podívat, co obrovského tam vybudovali. A oni si všechno vyrábějí sami, takže na to můžou dohlídnout, že je v těch proteinech a v těch přípravcích všechno tak, jak má. A nejenom to, i když jsme se bavili o tom hradě, o tom vlastnictví, že i když žiju v zahraničí, tak jsem hrdý na to, že jsem Čech a odkud pocházím. Oni zaměstnávají českou sílu, český zaměstnance a všechno vyrábějí pod jednou střechou. Nutrend začal exportovat a jeden z největších vývozců právě do Číny. Vyvážejí několik letadel týdně do Číny a ne jako jiné firmy, které si v Číně nechávají vyrábět levní výrobky a míchají je do proteinu, protože v Číně je pracovní síla levnější, tak všechno vyrábějí českýma zaměstnancima, vyrábějí to v Čechách a naopak do té Číny vyvážejí a exportují. Takže to je několik celkem zásadních důvodů pro mě, proč tohle silného partnera v zádech mám, protože těm výrobkům opravdu věřím, opravdu je beru, vidím, jak to dělají to dobře a pokud chcete něco dělat dobře, tak se musíte obklopit schopnejma a dobrýma lidma. A vidím, že všechno vyrábí v Čechách českou sílou a že je to opravdu z nejsilnějších produktů na českém trhu. Takže já si strašně vážím jejich podpory a všem svým fanouškům, se kterýma dělám online trénink, a všem se snažím doporučit jenom dobré věci a to vidíte sami, když vám doporučuji nějakou dietu, nějaký trénink, že to funguje. Takže když vám doporučuji některé tyhle věci, chci, abyste věděli, že to nedělám proto, že jsem za to zaplacený, že jsem nějaká marketingová opička. Je to proto, že v to věřím, že chci jít, tvrdě dřít a něco dokázat, prostě pro vám něco potřebuju a chci to i po vás. Chci, abyste se zvedli, abyste začali něco dělat, abyste začali makat, abyste byli motivovaní, abyste se obklopili dobrýma, schopnýma lidma a nezapomněli na to, že vy vyžerou první. A když, tak žerou tady v Nutrendu. Awesome.